Čus lidi. Čus. Teď vám ukážeme, jak vylez na balíku. Teď už jsme na balíku a my vám to ukážeme. Trvalo to hrozně dlouho. Jo, právě. Tak jdeme dolů. Pojď dolů. Já nemám balík. Ty boku, tak já ti je hodím, jako. Ne, No, tak podrž a ukážu mě tam. To si to drž takhle. já jsem tam vylezl první. Takhle to drž. Tak já. Vidíte, jak dlouho nám to trvalo? A teď nám to trvá takovou chvilku. No právě. Jo, Ještě tam půjdu já, jo? je to hrůza. Já tam nevylezu. No, mě na první pokusem ještě ne. Tak pojď to dáš. Jako, Lidi spadlo do oka. dejte mu, prosím, napište do komentářů, jestli to dá. A dejte sem 20 lajků a 10 odběrů, jestli máme vylízt na 5 balíků, ale ne na sobě. Tady je tolik balíků, já se máme na skoro všechny vylézt. A už je tady. Čau. Borec. No a tak dejte sem aspoň 10 odběrů a 20 lajků, budeme moc rádi a tohle by bylo u mě vše. U mě také. A zdar.